No, a teďka, kámo, vidíš, A teď že jsem to nemáš fakt zapnout ten pustil, stream. jestli něco kdy. Tak vítejte na streamu, jdeme na Warzone s tady těma kreténama. Ej. Čau. Ahoj. Jo, nikdo tam není, takže jo, už tam nikdo je, to bude jeden z vás. Jo, to počkej, já bych si to mohl pustit na druhý monitor, to je fakt. To by už funguje zase. To je další karatán, který má druhý monitor. Já měl tři, z toho jsem jeden dával Slávovi. Teď už mám jenom cože? Dva. Hej, Slávo, kolik jich máš? Nemáš jich... Ne, mám tři? Dva. Nemáš tři? Mám já bych potřeboval taky jeden. Mám dva monitory. A mám jenom jeden kámo, je to štve. Musíš mi dát čas nějaký. On si koupí zase třetí. No já si koupím zase třetí. Hej, podle mýho vy jste se setkal na těch pět minut, když si předával ten monitor. No však jo, ne. Já jsem tam byl s mámou, my jsme jeli na projížďku Plzně, nebo to bylo fakt hnusný město, byl jsem tam po té životě, už tam nikdy nechci. To je takovej hajzl. A je to pravda? Mluvíš jako o Českém Brodě, nebo? Není to pravda. Počkat, cože si řekl? O Českém Brodě. Vlastně se. Ne, on bydlí u Plzně. Vlastně v Českém Brodě? Nebydlí. Ježišmarja, já jsem na prohlídku Plzně, ale já jsem prometr do Českého Brodu. Jo. Já jsem to chtěl, jel jsem a... Tady. A tady. A tady. A tady. A tady. A... Ty vole. Ale Slavo, teď mi nemůžeš hlát, jestli máš nějaký extra shieldy, vole. Čičkej. Haha, to je hajzl. Já nevím, co jsi říkal, protože jsem si četl něco o to Riginu. Že už teďka nemůžeš hlát, jestli nemáš extra shieldy, vole. Proč? To je truna. Protože ty sleduje na stream. Hoši, já žádný extra shieldy nemám, takže smůla. No, hej guys, takže jako vybírám, jo, a jdem military. V žádném případě tam už nepáhnu. Hej kámo, udělej mi tu radost. Ne? Včera jste mě pěkně nasrali. Kdy to bylo, vole. Jejo, tak líto toho kýka. Akrát si ti... Nejdem, vole. Minule jsme tam chytli. Slavo, akrát se ti trochu laguje to letadlo, no. Jo, to vím, ale s tím já nic neudělám. Já vím, to je prostě to, to mám i já na streamu občas. Jdem hillsky, jo. Jo, jo, kámo, jde to. A nejdem hills, my jdem tu lupu, kámo. My jdem vlastně... Chceme skrimen, číš to. Cože? Prostě pojď hills. Co jsi říkal, Martin? Jdi na Jonaha Hilla, jsi spokojený člověk. Hele, Tony, my jsme se nenarodili v minulém století, kde je Jonah, tisíciletí, kde je Jonah Hill. To je takový zmrt, to ten kluk. Jak si se vidíte? Ale jako má... Hele, neznamená, že když jste po roce 2000, takže jsem hned nějaký paprda. No to teda seš, ty vole, už já, jenom, že já jsem už haunted. Dostal haunted, to si děláte, prdel. Tomu se říká karma. Je to nevadí. Protože trolíš můj věk. Ne, já ho netrolím. Já nemůžu to, že je tak vysoký. Hej, je to jenom 21, co ti jebe? Ty jo, takový bumer. Ty jo. Hoši, máme těžký super humor, co si bude. Jau, dobro, no, někdo poděstří, někdo poděstří. Pomůžete mi? Potřebuji pomoct. Pane, pojdem na něj, pojď, pojď. Protože tady mám svoje problémy. Tady máš ho? Super, a teď mě pojď zvednout. Já si tu bednu, to je dárek. Děkuju, a potřebuji shieldy za to. No ty si vem, tady je ten jeden z něho. Aaaa, Kubo, běžím k tobě, protože se bojím. No tak to nejsiš na správném místě. Ty vole. Hej, kam můžete si... Hej, počkej, to ne, můžeš si vyměnit ten skin toho afroameričana? Já jsem vždycky takhle chmubíš. Bohužel ne, mně se ten skin líbí.
A taky je to taky jediný, Vaši, který máš. Kousek od sebe máme MVPčko. Ne, já mám potom ještě pár dalších skinů, ale prostě... Dává se to za nějaký prachy? Hej, bacha, v baráku, barák, barák. Jaký? Vlavo, v tom baráku. Jo, vidím. Mám ho. No, asi vám nemusím jí pomoct. Takový gangbang. Chudák jako vůbec jsme se s tím nesrali, no. Bude si myslet, že uteče tím oknem a já to akorát skočil, ne? To je takový úplně to. To je správný rašování tohle. FBI, open up. Přesně tak. Ještě jeden hej, tu, tak asi pak půjdem tam. Někde, bacha. Ale nikoho tady nemáme, tak pohoda v blízkosti. Někde to musí být někdo. 150 metrů, kámo. Máme MVP, tady běží, tady MVPčko. 38 metrů, můžeme ho sejmout. Ne, půjdem nejdřív sem. No, nemá podle cenu. Mě běží někam sem, k nám, no. No, trošku no. Jako ten kluk asi ví, co má dělat, koukám. Hoši, kdyby se zeptali na shieldy, nemám. Já mám tři. Mám tři. A dělit se s nima nebudu. Mám čtyři, ale dobrý. Hej, tak dám. Jdem jo, ho? Jdem ho. Co mi ten granát odrazil to? Další, hej kámo. Hoši? Jako dole, kámo to jde? Ten chudák dostal slušnou bídu, jako. Ale bacha, byl asi noklej, co? Jo. Ne, nebyl. Jo, byl noklej. Jo, houby. Akorát my jsme ho tak vykropili, že jste stichení ležet, chudák. Hey guys, tady máte toho shield, jo. Střecha. Knock. Jako přehodil ten gram. Bude se naproti na střeše noklej, jo? Máš ho tam někde. Nice. Zabitej. Hej hoši, asi bude tamhle další. No, v hasárně. Jo, jdu tam. Počkej, tak já půjdu s tebou, Tome. Hej hoši, verte ten barák napravo. Ten oranžový? Beru. Jo. Hej hoši, ten v tom komorském klobouku, to jsem jednou zabil, jo? To je co to dělá na té střeše. Jo. Ten vyhrál gulag a šel zase zpátky. Hej hoši, máme asi na to, ne? Fuh, co si ti lek. No tak víš, já nejsem afroameričan, ale nácek, tak nevím, co je lepší teďka. Díky. Stačí, když bude říkat šmout a v pohodě. Jo? Jo. Já už vím, že ty vole seka Warzone, když mi s tým ještě ani neukončil prej roky. Jo, hej to. Nehral si nahoru Fall Guys. Ne, občas bůh. Jo. Hele, hoši, YouTube má stejný pravidla jako stream. Jo. Teda to víš? Jo. Podobný. A ono zpřísnější. Zpřísnější, jo. Kubo, hoď mi prachy. Hej, hoši. Nebo, Tony, jenom jeden z vás. Potřebuji nadloadout prachy, to neházej. Házej. Ty vole, on to hodí na mě pomalu, ty vole. Nemáme na ještě jeden? Já bych koupil pak druhý hnedka. Tam je borec. Hoši, ještě mi více lidí, jak bych si sem stoupnul, co by na to? Přijde mi tak kostant. Jo. A už to AKčko je končit takový pohodlnější. Mě prostě nevyhovovalo těch 70 nábojů, sorry. Já mám tečko. Kora, že jo. Já mám tečko. Když tak mám armor box. Kilo. Ale kempneme tady jsem barák, on je dobrý. Jaký barák? No, ne, to má, my jsme v zóně, aha, hoši, do zóny musíme. No, to se všem dobře, že? Ale koupil jste někdo UAVčko? Ne. Jo. Ano, pustit? Tak to asi to půl, hej, počkej, no. Hej, Martine, pojď sem. Koupíme ještě jedno. Jo. Dobrý, máš to ale, u toho, jo? Jo, ale myslím, že to nebude stačit, kam. Třeba mi už 4 litry. Ještě mi někdo musí dát. Ještě tak sem půjdem, hoši. Tak už na to kašlete, hoši. No, vole, 5 kg. Tady máš tejpky a... My jsme u dalšího shopu. My jsme u dalšího shopu. Asi tak, no. Co? Jsme tak ti hodí 5... Ti hodí 5 kg teďka, vole, tak nevím, co si chtěl. Já vím, ale proč by to nechával do tamtoho shopu? Martine, tady to leží, jo? Tady to leží, no. Proč mi to nechával do tamtoho shopu, Kuba, vole? No, sorry, no. Zase nevšim, že tady máme poblíž hnedka shop.
však v pohodě. Mám UAVčko. Nice. Lol, nice. Tak já ho pustím, jo? My bychom měli po levý straně, jo? Pouštím, hoši. Záda, a hodně záda. Co záda? Jdem tam. Záda nic. Jdem na zelenou, jo? Hej. Jdem tam. Na zelený jsou tři. BTV. Jdem do zeleného house, pojďte zelený house. Zelený house. No ale bacha, jeden z nich může mít ghost. Chýl dole. A jo, byl na ulici, no. Říkám zelený bacha, jeden na střeše. Zaběhl do tohle baráku. Loadout. Oh shit, nalevo, nalevo. Jeden furt na střeše. Oni musí seskakovat. Nebo, ne, my tam budou v save na té střeše. U mě, na close. A kde jsi? Hádej ty vole. Jo tam. Jedu nahoru na střechu. Jo, nahoře? Do baráku. Seskočil. Jeden seskočil, je to tady tím barákem. Bacha, jeden v gíličku se stal nahoře. Jo dobrý, tak to, toho jsem prej zabil. Nice, dobrý knock. To jsem nedal. Dohodil, já jsem tam dohodil granát. A nehitlo to. Střecha, je tam zatím jenom jeden. Kde? Jeden už se skočil dolů, jo, bo to bylo. Jo, ten teďka zemřel. Koši, kdo má všechno ghosta? Já ne. Já. Jo, asi jdu pro ghosta. Jo, hoši, bo to my nejsem v zóně, víte o tom. Nejma. No jí vezme loadout a den. Ty krávo, ale to je pěkně na... Pouštím javíčka. Zára clear. Ty krávo. Před náma tři. To jsi ty, Tony. Jo. Tak berte, já mám všechno, co potřebuji. Ne, ty jsi mi vzal sniperku. Kubo, ty jsi mi vzal sniperku. Zona, boys, a máme tu daleko. Auto. Dobrý, mám to. Bere auto. Bacha, střecha. Bereme auto, musíme auto. Jo. Seskočil týpek. Vem to a dojď k nám. Jo, to je ten týpek, co jsem ho nahitoval, ty vole. Běž, já naskočím po cestě. Slavo. Dobrý. Jsem tu. Oši, jedna a je konec hry. No jasně, taky jsem si to věděl. Slavo, tak jenom trošku, hej ho. Oši, nás nikdo netrefí minou. Jo, půd se zastavíme, jo. Půd se zastavíme. Já bych zastavil tady u těch baráků. Na, ok, na, tady. Na modrý. No, ok, tam jak označil Slavo, nebo kdo. Já jsem to označil, jasně. Ty králo, jestli takhle budu řídit, až budu dělat řidičák, tak je to pěkně vajdu. Jsem rád, že to nevidím. Ale čistý. Jo, hardbeat dobrý. O, jo. Ghosty jsou ghosty, no. Taky jsme. Teď už budem mít asi každej, no. Já mám ghosty. No teďka už jo, vždycky ty poslední máš každej skoro. Ale jako ještě, že 81 lidí, to poslední nevidí. 80! Obostral. 79, hustý. Jsem vola. Teďka jsem ještě docela velká, tyvo. 26 týmů ještě. Ty krávo, to není zrovna nejmí, abych pravdu. Ale tady někdo umřel. Jo, tady někdo umřel. Ale cluster strike. Tady ležel. Cluster fuck, jo. Slyším střebu před náma. Hej, kam půjdem, tak půjdem sem, nebo k tomu shopu? Já jsem označil modrou, kam by se mohli jít. Já bych šel asi k tomu shopu. Tam máme tam hezky vyvýšený. Protože pokud půjdeme z... Tak ale... Právě že jo? Ne? No, právě že ne. Tak když nebudeme nikoho tak jsme čtyři, že jo? Já vím, pořád ale ještě. Hej, kara. Dostal na shieldy. Knock? Jo, myslím, že jo, ne? Jo, dostal. Jo. Jak nakolej tam. Mamo. Dead. A na střeše vzadu. Jo. Hej, dostal jsem z boku od někač. To jsem dal jsem tomu na střeše shieldy.
Já jsem dostal knock ze střechy. Až jsme tady v opnu, stáhneme se, ne? Ne, já dostávám snipe. Kurva, airstrike. Záda. No, ještě zprava, vole. Jo, jsem dead. Kurva, mě... Vyjebal ten airstrike. Občas kulometem, ty vole. Jo, ty vole. Ty jste tam pochcípali všichni. Jo, my jsme tam dostali ze tří stran. Jsme pěkně posrali. Jsme tady spolu se slavou. Já už asi nebudu zadávat to. Ne. Hej, tak Martine, říkej jo. Jo. Ty vole, te vajdu. Taky říkej, ale... Hej, cože? Jo, hej, pouštěj nás. Slavo, nechtěně si tam dal... Jak jako pouštěj? Jo. Já jsem dostal i... Mě pustili? A mě ne, vole. Cože, oni... Jo, chci říkat. Nevidím, jo. Pravá, promiň. Aha. On skočil jak nějaký ninja, ty vole. Ne, hej, kámo, fal. Já se tam asi vrátím, kámo, ty zbraně, to je jako fakt... Nevracej se tam, protože tam budou policie, dneska je zbytečný. Vyhrál jsem. Já máš tam jedno... Kámo, máš tam jenom jednoho tapeka. Když půjdem ze začátku toho... Já ne, pojďme podejít do zóny, ser, na nějaký věci. Jo, no, vole. Kámo, ty věci se budou teď... Kam padáme? Já padám na modrou, to je lehce u zóny. Kámo, vole, komu nebudeme ještě zdrát před zónou. Kámo, ale... Víš, jak si vykloženě co bude zadávat? Drž se toho. Já už držím hůl. Spokojenej? Naprosto. Brokovnice. Jo. Vylutěný? Jo. Ne, vylutěný. Vylutěný? Dneska ne. Ale... Tady někdo nechal věci. Já bych to tady zákem toho šli, co na to. Jenom říkám. To je poznámka. Ale když tu zůstanete a někdo sem přijde, tak už... Ože je tady HDR-ko, kdo bude chtít. Já se vezmu. No. Já bych ho bral, ale bohužel no, vemte se ho, mrtvej, já se sypou, neumím, kámo. Já jsem mrtvej, takže já potřebuji oživit. Hej, Marky, hej, no jdi, kámo, shop, vedle nás. Jo, takhle. No kup ho, vole. Jo, už na to já zůstaneš. Jau, ty vole. Kde je týpek? Kdo? Nevím, to byl podle mě granát, co mě trefil. No tak ne asi, ale odkuč. To asi... Jak to mám asi kurva vědět? Položená bomba, ne spíš. Jo, to ale byla ta mina, no. Padem k vám, máte tam někde to HDR-ko furt? Už je moje. Aha. Už je moje. Dobře, Martin zavol. Hej, tady je Heartbeat. A tam byla ještě nějaká sniperka nebo něco. Heartbeat už mám. Já se ho vezmu, jo. Tady to hele, kepnul bych tady ten barák na tý modrý klidně. Hej, máme tady dva Heartbeaty. Že já bych tady ten barák klidně pokempil. Asi jo, no. Tady myslím, že dobrá střecha, ne? Lol. Hm. Já mám ty double zbraně, boys. Ježiši, chudáku. Co si proved, že jsi zlobil? Já nevím, mě to nevadí právě, že já jo, tak tady střecha pěkně na hovno. Dobře? Vzeláme nahoru. Jo, tady žebřík, já už nemáme ty ghosty, co? Ne. Už tady bych spadnul, to by nebylo. Tady jsem viděl týpka. Kde? Zabíhal. Tady dobrý, zdrhám k vám. Takže podle mě vyběhne tady někde. Jo, viděl jsem taky. Jo. Jo, jsou tam. Dostal. Dostal hit. No, ale to vlastně je strašně slabá. Tady pikuje týpek na modrý. Jau! Zvedni mě. Hlava, jaký? Co to týpek zandává? Moc se prostě koukne, vystřelí a dá hlavu. Jo. Jau, kámo? Tam, kde je to pětkrát označený. Myslím, že nás budou rašovat. Zaběhni někam. Já nemám jdem dovnitř, Roši. Jep. Já jsem od někaď dostal, ale... Nevím odkuď. Kde je, vole? Dobrý jsem vevnit. What? What the fuck? Jsem vevnit. Aha. Musíme tu kempit někde. Dobře, hoši. Tip. Zajímavý. Actually zajímavý. Ale já bych to udělal tak, že asi půjdem na střechu a podskočíme pryč.
To jsem chtěl udělat, ale daleko nedoletíš, kamaráde. Oni to kempí. Jako můžeme to jít rychle, ale podle mě to nedá. Máte zónu furt, jste furt v zóně. Aha, nice. Co budem dělat? 7 na bu, HDRku. O, hlavně bacha, nezdalo jsem. A dobrý, kempy to už snáš nemůže. Jsou tady. Jsou pod náma, ne? WTF? Kuba? No? Vidíš někoho nebo? Ne. Nikoho neslyším. Very good. Nekoukej tam hlavně. Furt máme zónu, takže moc bych nikam nechvat. To je asi hra na umístění, ne? No. To by asi určitě nedáde. Nemusíte mě revivenout. No, sedle. Enemy overhead. Ojojoj. Vlevo. Hoši, já nemůžu použít heartbeat, kálo. Protože nikdo není, že? Co? Proč nemůžeš použít heartbeat? Ne, kálo, já nemůžu použít žádný smoke. Oh shit. Dovnitř. Někdo si... Už je nazmrdě, podle mě jsou pod náma. Tak použij heartbeat, to ne. No, ale oni mají ghosty. Ah. Aha, on se skočil, den. Ty vole, nenápadně jasný, žádný FBI open up. Hej, já jdu dolů, ty pravou. Ty vole. Já jsem, hoši, potřebuji zvednout. To je hovado. Já jsem si ho posaru, kámo, my tady jsem dával do takový kooperace, ty vole, mu tady ser. Jo! Kurva! Aha. Ale jak tě to trefilo? Hej, hoši, mě už jak fakt jako nebaví nám furt zachraňit vás. Já tady, nevím, jak tě to trefilo. Hej, hoši, zóna. Jo. Jdu. Tak kde bude? Kdo to si děláš prděl, ne? Ale já bych to šel. Dám. Bacha, to ne. Budem tady podél, ne? Borec tam. Pojď. Tony, vole. Ještě, že jsem to říkal. Pojď, plese dozadu. Ještě ke mně, pojď. Já tam nevidím, ale... Tu je moc... Zóna, vole! Hej, loadout! Hoši! Naše jediná záchrana. To je roky v tom baráku pod náma. Mám týpka. Jdem ho. Ještě jeden. Jsi tady jeden. Není. Taky lepší zbraně. Von okolo jenom. Boys von tu není. A už je 14 sekund zóna. Ty vole, běžte, dělejte. Oh shit. Ty posraný schody. To nedáme, vole. Já mám ještě ještě gas masku. Já taky. Já ne, no. Run. Dáda. Bude si rozstřelit jak malou fretku, ty vole. V tom hauzu je někde za váma. Jo. Nebo ne v hauzu, vole. Co? Cože? Jo. Skills barák? Nebo co, ty vole? Kuba, běž umístění. Kamo, já jsem byl za barákem a on mě prostřílel prostě. Víš na tam to? Tam je, vidíš jo. Jo, co to je? To dáš, Kuba, to dáš. Věřím. Tady se všude střílí, kurva. Zvládne. A UAV! Slyšíš to? Enemy UAV! Enemy UAV! A tam máš krásný deep, ale to není v zóně. Kubo, potahej nás. Máš šanci se ukázat.
předveď se na streamu, come on. Nikdo není. Ukaž to jenom 16 tobě. Lidí. Jo. Máš 15 killů. Máš se schovej, doufej, že tě nikdo neuvidí. To by... Hovno, kámo, hantím, ne? Kámo, pak bude zóna a nestihneš to vyběhnout. Nekecej mi do toho, vole. No, dobře. Ty už jsi umřel, Martine, jo, nekecej mu do toho. Můžeš jít krásně podol zóny. Bude prdol, až na to chcípne. Ne, když půjde k té zóně tak, na tu kratší stranu, ty... tak bude pomalu před tebou. Ty připravo, tam ho máš u toho šutru. No. Ale jsou tam dva baka. Tři. To nebylo. Všimnul jsem si. To nebylo. Hoši, ale... Hoši, ale jsme pátý. Jsme pátý, hoši, je to tam. Teda, zóna! Zóna! Jak chudák. Ale škoda, nejstraj, ale nevadí. Jsem pátý, dobře nevím. Kámo, víš jak... Který ho napadlo jít do toho openu, kde jsme nakonec zdechli? Tak zónu za váma to napadlo. Tam jsi nekoukejte. Hele, takže asi takhle. Kdo byl jednička v týmu momentálně? Martin. Martin, nejmenší damage. Měl by se zlepšit, po naučení. Ty hoši, mám nejvíc skillů a opět nejmenší damage. Nemáš nejmenší damage, já nevím, kde to pochopuji, že na tom damage nemenší. Nezáleží, ty vole. Přesně, ta hra není o tom, že musíte dávat damage týpkům. Ne, ta hra je jenom po killech, ale jenom díky těm killům dáváš damage, takže je to v damage. Ale tak to není pravda, když někomu někoho skillneš, tak nemusíš dávat vysoké damage. Jo, kámo, tak chci vidět, jak potkáš celý squad proti sobě a jak ti to, vidíš, jak to chceš stealnout, ty ne. Damage, stejně jsem měl největší score. To pro Kubou se ti to načetlo, nebo ještě ne? Ty vole, nevypínej a nezapínej to pořád, ty vole. Já tady Kubu vidím, že jo, nevím, jestli to už nemá načetlo. Já si chodím upravovat zbraně, no, a ty mi to pořád. Nic to počkej, vidím nějaký žlutý záblesk. Jak piráti z Karibiku, ty vole. Joši, kde je to? Kdo je master já? V naší skupině? No já, kdo? Na velí tomu sláva, takže vybírá kam jdeme, jak to půjde a takový, jasný. Okej, okay, dobře, no. Já ničem nešefu. Já jsem vždycky ten tichý v pozadí, který dá nejvíc damage, nejvíc skillů. Řekl jsi, že jsi master, takže jsi... Ne, já jsem jenom master, velitel. Já jsem jenom ten, kde to zapne. To je co? Jsi velitel naší jednotky, tak come on. Naše jednotka se skládá ze mě. To je kokos. Jo, hej, kam má týpka, co má základní školu. Hej, tu ofensiv. Týpek, který hraje na kancelářský bezdrátový myši. A Martina. Hej, ale tak to je trošku ofensiv. Když to bylo ofensiv na všechny, ty jo. Máš něco proti mě, kámo? Dobře. To bych ti radil. Jsem okay, řekl... Hej, to ne, mám... No. Joši, počkejte. Ale mohli bychom to udělat takhle. Budeme chodit pospolu, ale... Jakoby po dvojcích. A každý sám za sebe. Ne, 50 metrů ty dvojce od sebe. A jestli bude kluci 51 nebo 49, tak si mě nepřejte. Ne, kolem 50 až 100 metrů. Dobře, dobře, 40 nebo 51. Vojtěku, máš to ve skupině. To je takový Johnny tohle. A teda Tony. Chudák Johnny. Dekami 027, 0 ke 100, 0 asi 37 dec. Ne, to je jenom takovej návrh, protože kdyby náhodou se do přesilky dostala... Já se bavím úplně o něčem jiným. Ale já se bavím o tom, co se navrhoval. A co? Já navrhuji vyhrát. Je to divný návrh? Wow, wow. Ty krávo, víš co, někde to stavět musíme, že jo? Přesně. To je mrtvola. Můj skill se právě projevil. Nekoukejte se na stream, co jsem právě udělal. Nekoukejte se.
Neumí mačkat mezerník, víte? Ne, mezerník je moje druhé jméno. No to jsem viděl, no. Hej, ty jsi byl pryč? Ne, ty jsi z toho, že jsi kukal. Ano, byl jsem pryč. Hej, kámo. Co je? To je, víš, fakt nejvíc super. Chci vzít pistolku a killit to ze schodu. A prostě ty si pomyslej na schodech, kámo. A prostě to tam killíš a mojí o tebe ani nebudu. Takže tak, hoši, já vyberu. Ne, ty nevybíráš. Ne, vybírá tam, náš velitel, to je Slavo. OK, já vybírám, hoši. Jak to letíš? To letí úplně na hovno. Hoši, a váš velitel rozhodl, že celá grupa půjde sem. OK. Hej, ale co to je jako, že vybírám a... Nikdo neřek, ať vybíráš. Byl jsi přihlasovaný, velitel. Ale víš, sám jsi řekl, že už nikdy neurčuješ. Jo. Si nepamatuju. Já, jo, ale je to na streamu, vole. Je to na streamu, a není to tvoj, takže si to můžeš i přehrát zpátky. Je to blbý, jo. Kluci, já tam asi nedoletím. Tak se nauč lítat. No, prostě jenom řezej ten padák a zase ho otevírej. To je strašně log, to je prostě kámo, na to potřebuješ mít vejšku, kámo. Ale nechce mě na pokoj, vole. No, nebo já taky vejšku ještě nemám. Ale ty jsi to nepochopil, já to chápu, vůbec, oni se tím, jak on to nechápe a to dá do tebe jede. Já to rekomentuju, no, jako... Já jsem asi tady jako jediný z vás, který nemá střední, víš? No, my taky ještě ne. Já už teda, já mám teda, já z vás vlastně... Já taky ne. Já z vás mám největší vzdělání tady. Hovno! Já mám... Kluci, tak to je špatný, jestli mám vyšší vzdělání. Že to tak nevypadá, no. To je true. Jakože to, nemůžu se hádat, má pravdu, ale je to stejně hustý. Ale mám kartičku zase, můžeme jít do bunkru. Ty vole, jo, ty máš Martine kartičku? Jo. Řekni mi to číslo. A jak ho zjistím? Vlevo dole vedle jména, snad by to mělo být, taková znak kartičky. Já tam mám jenom červenou kartičku. Tam a vedle toho žádný... Žádný číslo. Tak počkej, zkusím napsat jenom redka. Myslím, že teďka už to, myslím, že teďka už to nevadí, kámo. Teďka už prostě to otevírá jakýkoliv bunkr. Ne, ne, ne. On to mělo označení. Ano. Red card warzone map. Joši, jo, ale myslím, někdo že je... posral. Jo, ale myslím, že je blízko. Jeden můj. Nice. Měl by být tady ten... Jdeme Joši, jdeme do toho bunkru. A co tam je? Loot? Mega loot, kámo, můžem tam kempit. No když tohle je mimo zónu, kurva. No. No tak se nalutíme a jdeme do zóny, ne? Kámo, je tam třeba asi 10 takových těch oranžových beden. Proč to mi říkáš legendary bedna, kámo? Protože legendary. Oranžový. Protože už jsem si to prostě oranžová zapamatoval. Oranžová zní víc legendary. Čeho, kámo? To víš, on si nepamatuje ani jak se... Jak se jmenuje? Zívalo. No. Hele. No. Mně to nefunguje. Jak to? No nevím, nefunguje to, nemám žádný F-ko tam k tomu. To špatný bunkr, hoši. Ale teď to... Tak nejde další. Není, kámo. Počkej, tak není třeba ještě tady jinde? A není to spíš... Není to spíš tady ten? Tady to není. Tam, kde jde Martin, by měl být vchod dolů. Není. Není? Zona. Ale tak ještě jeden bunkr, no. Nebože, tady je u mě nějaký spodek, pojď ke mně. A tady ještě jeden bunkr by měl být tady. Tady něco u mě je, tady... Tady je to na kot, aha. Tak jdeme na tom, ještě na ten zelený point, to stihnem. Ten zelený, jo, myslíš? Aha, to stihnem. Tam je další bunkr, víš. 300 metrů daleko, a myslím, že to stihnem. Jo, to je ta první zóna, to je extra pomalá, jo, stíháme, dobrý. Bacha, aby tady na oranžový nebyli týpci.
Kámo, minule jsme díky tomu bunkru vyhráli. Jako jo, no, jo. Tam byl úplně epický loot. Já. Tak díky tomu bunkru, díky mé obětavosti, ne? Co, já jsem pamatuju ten bunkr, že jsem měl asi 7 kilů. A Martin taky tak nějak, a tebe... A co se tam stalo, že díky tvé obětavosti? Protože, vole, já jsem říkal, hele, určitě vyběhnem a nikdo nás tam vykempí, ne? No, to my jsme říkali, kdo první vyběhne, a Kuba vyběhl první a dostal. Takhle, tahali jsme sirky, že Kuba nedostal možnost tahat. Aha, tak to jde. Jo, nějak tak. Když mu to došlo tomu Martinovi. Ne, mě někdo psal, vole, tak jsem to... Prostě mám red card, no. Můžeš jít do nějakého klubu. Jej, kámo. Ještě řekni, že tohle od fotbalního stadionu, můžem si... Mám tu kód, ale já nevím. Jo. To je na kód. Jo, tu ten je na kód. Co to je za debilní... Pína loadout. Ale zekne mi pryč, no. Ještě se... Píči vole. Ale koupíme loadout, no. No jo, vole. Co tu celou dobu povídám, vole? No, já jsem tě neslyšel. A kde je Sláva? Ej. Já tu nejsem. Slavo. Co je? Manej! Jsem prachy, na loadout. Vy jste fakt jo. No tak jako bude to i pro tebe. Já jsem všechno, to nechci. Ty vole, to je fakt strach. Průjem, kámo. Mane. Můžeš to nechat spadnout na sebe? Ale stupněte si tam někdo. Ne, to je to zabijem. Fakt? Jo. To jsem vůbec netušil. Aha, já taky ne. Jasný. Vůbec. Nechápu teda ty bunkry. Tak to jsme minule museli mít extrémní štěstí, že jsme našli bunkr na kartu, tyjo. No taky, že jsme dal vin, to bylo štěstí. Podle mě ten bunkr je někde tady, tu ten ne? Jak jsou tam někde? Já nevím, no, že minule jsme byli v bunkru někde tady. To je na druhé straně mapy. Tak tam jedem, ne? No, jako mohli bysme, no. Cože, to je auto, jedeme do bunkru. A tady budeme objíždět všechny bunkry, ne? Copa? Hej, ale mohli bysme. Ty vole, ježiš, ty to zbytečný, vole. Tady je vrtulník. Tak ne, díky, že mi vyvolujete pozornost. Jo, vole, všichni vyvolujete pozornost. Vy tě slyšíme, neboj. Ano, minule jsme díky tomu jenom vyhráli, vole. Jasný. A to, že jsem... Tak přejte rovno pro mě. Já to zatím pak označím mezi tím, co budeme lítat. Řídím. Jo, tak řiďte, já mezi tím budu na záchod, takže ať nás nikdo nezaměří, jo? Mhm. A Slavo, doletíme tam s tebou? Jo. Naskoč. Tak počkej, ještě na ně. Je to pod militárkou. No tak ke mně, vole. Já najdu. Já to ne... Zatím leď směr militárka, jo? Já čekám ještě na Kubu. Dělej zóna. Dobrý. Takže Martine, jenom až narazíme na týpky, tak se nezastaví na místě. Řídím já. Aha, tak ty sám. Ale já nevím, kdo mi minule řekl, týpci, počkej. No, mělo by to být to, co jsem označil. To zelený, jo. Hoši, jakmile uvidíte letět raket. No nějak se to nechce vrátit dřív, než tam doletíme. Takže kam jdeme? Na ten zelený nebo na ne? Zelený. Joši, tam se osobně střídne. Zatím, zatím. Ahoj, jak se má? Ahoj. Máš? A jak ty? Ty ve kámo, ty máš nějakou křivou hubu. Taková oblice. Hele, vysadko... se moudu. Hoši, výsadková jednotka ready? Budem vysaskakovat. 3, 2, 1, Serra, to skákej! Počkat, kde máš tady ten bunkr? Tady má být někde. Ono to bylo takový zalezlý. Pojďte za mnou. Kde to je?
No, hoši. Pojďte za mnou. Za mnou. Tady to není. Máš to tam, Kuba? Jež hovno. Hej, hoši, je otevřený. Kde se ještě, vole? On je otevřený? Yes, yes. On jaké. Tak ho nám dobí, hoši. Je náš! Se ještě prajem. Ale můžem to tam aspoň pokrát. To bude záživný. No tak jako. Můžeme jít ještě ten On tam někdo je? Kuba počkal. Jo. Tože tam jsou, jo? Já jsem se pomaličku blížil. Jo. Pojďte rovně. No to jsem mohl měl udělat. To si děláš? Dobrý, no. Jop. Já jsem dostal full mlíko. Ty ať už tam přesně ten. Ne, do prdele. Pojď, pojď zase, pojď zase. Já jsem dal nok, jednu. Jsem. Ještě víc dozadu. Já jsem zalezlej tady na této straně, jo. Jeden down. Jsou druhý dva, down. No. Druhý down. Boys, I need. Vem ho. Jo. Team Viper. Ještě ne, ještě jeden. No hang knock. Ty ach, zombie. Dělej, zvedni to nejo, to nejo. Je to byly podle mě dva týmy, nebo já nevím. Ale je tu věci jak na stranu. A to není mňam. Já už budu hodnej. Já už nebudu utíkat na svět. Chtělo by to. Oh shit, tady kluku. Hej kámo, tam ta zbraň, vem si Martina. Ne, to je fakt dobrá. Slávo teda. Já už všichni máme svoje dobrý zbraně, tak to nech. Já jsem tam někdy ztratil AKčko v tom bordu, já jsem se překlik, haha. A to je lepší, tohle tak nekope. Kubo, jenom dal... říkám si. Ale minule, nezor. Když jsem dal na tvoji radu a ten CR a Max, vole, totální sračka. Hoši, sračkovního. Hoši, já mám hunted, hoši, já mám hunted a ty se blížej. Jo. Jsme to vykempit jako oni předtím. Jo a ne, pojďme trochu dál, pojďme dál. Jep. Takže mě nevoživí ti. Uživíme za chvilku. Za chvilíčku. Já tě teda chci oživit, nevím jak dostat. Já taky, ale máme tu týpky a mají treat na mě a jsou... Ale to je na kod potom. Ono to vede dál. Asi jo. To je spíš druhý vchod. Ne, je tady na kod. To nic nemáš. Nešel bych ale zrovna extra dál, musíme to vykampit někde tady, boys. A proč? Máte všichni full ty, jo. Protože koukejte, hele. Co? Darček. No. Vánoce. Ale už jsou blízko. Nejsou. 100 metrů. A co to byla ta střela, jako? To byla strašná přestřelka. Hej, Slávo, přebíj si prosím. No, už jsem si přebil. Ty pičo, to je ale dobrá snipa, co mám, čumte na to. Taková krátká hnusná mrtka na 5 nábojů. Hej kámo, to je strašně dobrá. Ty jsi se vzdálili ode mě, ale jsou u vchodu. Jep. Fajtěj tady s tímadla, na filový, fajtěj s nima. Takže byste možná mohli vyběhnout. Oni spíš půjdou sem, podle mě. Hele, dejte mi oba dva 4000, jakoby dohromady, abych měl 4000. Ať každý má, když tak na Kubovice. Hele, to nedej mi ještě. Ještě potřebuju... No ať máme na Kubu, já ti... No, no dej mi ještě tak 600. Rada? Ne, to bylo moc. Nežeš to, nech si to. No, dobře. To je moc. Martine, vrať mi ještě 5 kilo. No. Ale my chceme... To je kvůli tobě, tak neser. Ne, vy to tady rozebíráte jak na hodiny v šmiťákách. Jo, že nejsme v zóně, jo, po tebe. Ale já nikoho na Heartbeatu nevidím. Ale už jsme dali to, už jste mě ubránili. A tak já doběhnu pro Kubu.
Ať se ještě stihne tady nalutit něco. Bacha, bacha, tam nejsou týpce venku. Nejsou, nejsou. Musíme to pivo. Hele, další armor box, tak beru. A to prostě... To je moje, kámo. Slávo, to je moje a ta je dobrá. Už je to moje. A mě pak oba dělej, jo? Kryju tě. Jasně. Jsme v části... Jako do bunkru, jo? OK. Jo, do bunkru, normálně zpátky spadně. Máš to na dvě... Hej, Vojtěchu. Ta snipa, hej, borci, no. Bacha. Máš to na dvě přiblížení. Já si jdu prosím. Rychle, zaběhni a pojď dozadu, hlavně. Kde jsou týpci? Tam. Tam tím směrem. Já vidím. Označeno. Nahoře, to jsou dva. Tři. Bacha na záda hoši, jo? Tři. Kdo ty hlavně lutí a pak pospěš. Najdi, jo, jenom říkám. Zona už jede, jo, dáme si bacha. Takže Kubo, vem to rychle jenom. Ne, moc nevybírej. Pojďte to, vente to přes druhou stranu, přes horizont. Pojďte. Jo. Ať se nemusíme zbytečně fightit s ním. Fuck? Dobrý. Guys, Kubo, už pojď, dáte... už pojď. OK, dáte mi potom to nějaký, já nepotřebuji. Já mám armor box, já ti hodím. Ať si ty máš další, what the fuck. Jo, tam byly dva. Oh, man. Tak se to pobral. Ale počkáme na kluky, ne? Kamo, tam je to z toho typci. Kde? Počkej, to zkusím. Ne, zkoušej to, kámo. On stejně běží jiným směrem. Hej, krejte mě, prosím. Kreju tě. Proč tam jdeš, tam jsou týpci, vole. Já nemůžu jinak. Teď jsme šli horem, vole. No, tam už byla zóna, tam. Aha. Tak jako, já bych neměl jinak jináčí důvod, že jo. Pora. Že si to ty, dělej. A vem si, co můžeš. A jde. Děkuju. Se skočíme do školy? Školy asi nešel. Dobrý, tak jsem to rychle stočil. Takže bacha tady na ten kopec, bacha tady na ten kopec. Mhm. Hardbeat nic. Ten kopec musíme mít my. No, nemám ghosta. Já taky ne. Nebo počkej, mám, brali jsme to, ne? Nebrali. Nebo... Chcípli jsme? Ne, já ne. Tam jediný, jsem... kdo umřel, tak myslím, že jsem to nebral. Tamhle týpek. Kde? Jak jsi ho značil? Jo, vidím, tam. Můžu střílet? Jo, střílej. Má dole armor. Kámo, to je přesně jak se bolí hovno, ty vole. Jaký? Ze střechy toho baráku. Oh shit. A pak budeme muset rushovat dopředu. Má armor dole. Kurva. Down. Pojďte rushovat za mnou, jsem u kamenu. U mě je krytí. Du. A kde jsou? Jo, ještě bacha tamhle. Nejsou tam typci, jenom bacha na to, aby nás tam. Ale my jsme teďka hodně dobře, my pak můžeme se skočit, jo. Takže tady bych to ještě chvilku dal. Vidím typka. A dole, armor. Bacha tamhle jsou typci ještě. Mám ho, downed. Furt na tý střeše na rohu vzadu, jo. Dva, hej, sorry. Pojď. Tamhle dopad na střechu, týpek. Dva jsou tamhle v tom baráku. Tady ten barák, dva týpci. To jsem označil. Okay. Jdem tam? Přebíhej. Jo. Mám ho, downed. Nice. Dead. Zona, hoši. Jo. Zona, jdem. Jdem. Skáčem. Já jsem nechtěl teď padák, vole. Mě taky ne, vole. To se jdu, no. Nebude to tak cool. Borci skáčou dozadu k baráku. Tam se celá dopředu, jak označuju. Mám ho tady, mám ho u sebe. Knock. Nice. Za barákem knock, nevím kde je další. Jde to do baráku, pojďte. Musíte ten barák prolejst rychle. Týpka. Knock. Nice. Dali jste? Tady není další. Někdo střílí, ale. Yes. Další zóna, musíme běžet.
Jo, dál. Počkej, tam jsou peníze, to beru. To se hodí. To smart bit? Nic. Kontrolu levou, nic. Ty pič, já to budu mít. Pravá taky nic. Možná před náma bude, jo? Bacha. No jasný. Tamhle, tepec. Jo, přesně tak. Tady byl ještě jeden. Stromy. Jasný. Zvedni mě, prosím. Pojď zelený. Wow. Kurva, žebřík, vole. Nic, my jsme, didi. Jsi sám? Rip. Já jsem v gulagu. Fuuu. Já taky. Mám... Jo, bro. Chcem to s někým. Vyhrál jsem gulag. Nice. Slavo byl před náma, aha. Ale... Modli se, ať minutu a půl nikoho nezabiju. Ne, dvě sekundy a pustí vás to. Měl by vás to pouštět teďka. Jo. Jo, nice. Já letím někam, já letím, nevím, co mám letět, hoši, já nevím. Vůbec nevím. Já taky nevím. Já letím tohle městečko. OK. Tak letíme tam. Ty krása, tak ty... Hello, loadouty. Jděte okamžitě k tomu loadoutu. Vlastně ono to padlo na střechu. Vlastně. Ne. Do prdele. Hoši, berte ghosta, jo. No však já mám... To jsem posral, nevadí. Já v tom loadoutu, co mám, tak mám ghosta, ne? A tady jsou, tady jenom jeden loadout, takže... Ne, ale hey, jakoby máš... to, co mám nastavený, tak tam mám... Hej, Tony, ty máš, je to kilo dobrý? Jo, je. Ale musíš mít vyfulený. No tak ne, asi, to máš většinu zbraní. Jo, tohle ten barák s tou debilní střechou. Jo. Yep. No nevím, jestli je vůrf sem lézt. Nevím, odkud lezu dolů. Jako takhle pojebánu jsem ještě nedostal. No, okna budou lepší. Stal hit? To jsou ale obří okna, kámo. Tipek. Downed. Dva, hezká. Tam je borec. Jsi viděl jsem. Já jsem ho tam právě sejmul, víš. Jednoho, ale šel ho zvedat. Tam na tamtý straně pikoval, jo? Vpravo byl. Bacha tady hlavně na tu střechu. Já nemám náboje, kluci, ale. Nejsme v zóně, ale šel bych až se zónou, nešel bych teď hned. No ale ne úplně se zónou. Můžem se schovat takhle pod to, pod ten kopec. A my, hele, já tady sundávám pořád ty typky na střeše. Snad už si, vole, jako trochu ponaučí, vole. Tak jitka, vole. Už jsem tam třikrát downnul, ty vole, a pořád čumí. My nemáme prachy. Ne, sorry, to bylo vamlem, já si přepnu hráče. Přijďte vy? Jo. Běžím dolů. Já už taky, no. Tipek. Kde? Nasadnu nok na tý střeše, týpkovi. Kdo to kupoval? Oni. Na modrý byl týpek. Běží do červeného baráku. Fuck. Jdeme. Pacha, střecha za náma týpek, jo? Já musím dolů. Bore, tím. Tony, pojď nám. Běžím. Tady se skakoval. Týpci se u toho baráku. Pacha, je down, Martina. Střecha. Ty vole, a jediný, kdo ten dostane, jsem já.
klasického šestky. Mám jenom pistolku, boys, jo. A kdyby toho na střeše jsem zabil. Počkej, máte na stadionu a tady, TPC, jo? Jo. Nemáte shieldy někdo, se na co? Ne. Nemám. Můžeš tady mrtvolu zkusit. Tam je borec. To zkusím. Přibíhal. Tady jsou shieldy. Na. Máš tu dva. No pojďte za mnou. Harbít. Nic, to jsem zkoušel teďka. OK. A nad náma budova. Jo, tam jsem viděl vše. Já to trfím po strop ten granát, ty vole. Jeden down. A jeden hodně nahitovaný. Nice. Masku. Okay. Si beru. Vy máte jeden armor navíc? Jo, mám, kde seš. Na. Tady. Dobrý, pojď mám. Dík. Zona je Irek nám. Ale, musíš... Jo, jsme, tak jsme hodně dobře, takhle. Jsme hodně dobře. Slyším skřek. Tady. 36 metrů na N-ku. Let's go. Ok, jeden. U nás. Tady. Jeden down. Běží za barákem, za tím nad tím barákem. Dead. Yes! Jo! Hoši, yes! Yes! Tak nic. Hezká podívaná, hoši. Hoši. Čau Marvine, jsi právě u vinu. Yes, vyhrali jsme squady. Yes. Jiný memoriam nějaký. Sere těch mlaků. Kuba si mluvil, no, takže jako by si věděl. 5 kilo na zdar. Ty krát. Hej Martina, je borec a krátka jako tebe za záda. Já vím, já jsem si všiml, že si pomyslí. Já jsem tam začal střílet, ne. Na zdar. Stal dobře. Jsem třetí, jo, no, srádila, ty jsem se vidím. Pojď sem, kam jdeš, no. Prostě. Ty vole, je to tam. To ne je poslední, no, já jsem tady vlastně. Yes! Oho, 7 kilů, hoši. Já pět. Já dva. You placed first. Yes! Thanks guy for the play. Jen trošičku mlad. Good final, thank nice you, guys. Have a nice day. Oh, hoši. Pozdravujem za mě. Já mám 2 kily a mám... Ale musím jako říct, že nám extrémně jako lucky padla ta zóna, ty vole. Jo, jako jo, že museli oni k nám, no. A ještě, no, že jsme měli jako dobrou. Ale jako, kámo, to je vždycky takhle, kámo. Vy nemáš většinou podle toho, jak ti půjde zóna, že jo? Ale vím si, že jako, my jsme měli dobrou zónu a ještě dobrý místo, ten barák. To bylo to totální. Jo, no. Nová optika. Ale tam borce nečekali, že já to tam vypušu znova, no. Dobře zahraný, ale hodně dobře zahraný. Hned tu jsem, kdybych náhodou nestihl hru, tak sorry. Tak budem podat afka, pohra, že poda. Hej, mě se to ještě načítá. Pohodě. No, no, to je ta sestava za 25. No. Hele, mám novou zbraň, jmenuje se, jak se to jmenuje? Tady Gallows. Já mám Berliner, vole, co to kurva je? Nějaký SMGčko, asi nějaký hovínko. A je to epic. Mám i za chvíli další novou postavu. Kanaďana. Kanada. Já mám legendary to, jak se tomu říká. Počkej, calling cards. Vypadl. Co dám? Company or keep. Nice, a mám už i tlumič na tom killu. A taky nový spray. Tak mi jedno. Na killu a tady nemám asi nic. Ne. Tak jo. Hej, můžete dát. Jo. Jsou taky na vecko. Já jdu taky. Jo, dobrý, tak to pusťte pak, nebo jestli to pustíte teď, je to jedno. Ty kráso, ale to byl play, ty vole. Dobře zahraný.
Hey guys, raket, granátu hned ze začátku. Jsem zpátky. Čau, čau. Já přišel před chvilkou, čau. Hele, Slavo. Tak no. Teď už jenom mi chybí vyhrát Fall Guys, co jsem spokojený. Počkej, ty jsi nikdy nevyhrál Warzone. Ne, už to poprvý. Já už po třetí. Já, hej, Vojtěchu, já taky. No, když hrajeme spolu, tak to je občas i vy, no. No jasně, že jo. Ale ne, třeba kámo, dal jsem třeba párkrát mini Warzone. Ale tak to nepočítám. Ale Martin to ještě není, takže afkeři padáme farmland. Nějak tady ke kraji farmlandu. Bych prdala takhle sem, já bych za tu lupičku. Já bych chtěl být co nejbýt Martin, ale nejbýt Martin. No jasně, že jo. Ty vole. To bylo intenzivní jak svině. Já to Martinovi slušně pokryl tak záda, ty vole. Oh. Hej kámo, ale to je takový to, že víš za toho, kámo, ten adrenalin, kámo, a teďka si vem, že prostě jenom sedíš doma u kompu, že jo? Ano, a nemusíš dávat těžký prachy do, vlastně za to, aby si skákal třeba z letadla. Zandu. Dobrý, my padáme kvůli tvé farmland. Až takhle dobře. Jsi vybral ten nejlepší baráček úplně ze všech, ty vole. Slavo, můžeš mi říct, co jim provádíš? Ale mám padák, vole, asi mi závidí padák, dementi, jo. Oši, myslím, že je můžu přivítat v celých kráse, vole. Ty pak si dostal. Takovou maličkost jenom. Ho, ty, já mám strike, borci. Tohle jsem. Tady je karka, kdo by chtěl. Já mám karku se skoupem, jestli chceš. Tak to je taky se skoupem, ne? Jo. Tady mám zbraň, to je důležitý. Tady máte tuto, kdo chce. Ne, dík. Celý žhavý. Když se nepadá skoro nikdo. Když tak pak berte tu lupu, hoši. Ty vole, už zaslen. Hej, pohoda. To je takový 250 metrů? 300 plus mi. Tybore, přede mnou. Ocean. Jak mě radši hned dorazil, kál. Jak mě, na mě má hunty, ty jasný. Tak jsme vyhráli, vole, že už měsíc asi tak nevěrem. Musíš si věřit. Ty vole, kurva! Jo, je u tebe. Jo, všiml jsem se. Ach jo, ty vole. Hej, kámo, ten skill můj fakt se čím dál tím živí za hovno. Já, dostal jsem. Tak to nejství, jo. Je na spawnu, jde střed, jde na levou stranu. Na levý na spawnu, snipuje. Bacha, bude se koukat. Hezky. Díky. Jo, pohra. Teď ještě, abych to byl dal já, bude to v pohodě. Dobrý, já jsem dead. Slavo! Tak ke mně už to asi nestíhá. Jádi. Já tě viděl jako, že žiješ, proto jsem k tobě neskákal. Ne, kolečko jsem tam měl.
Já to fakt neviděl, kam. A jo. Hej, počkej, to nepočkej. Nebo už jsi spadnul někam? Jo, já jsem spadnul zpátky s ním. Nikoho jsme nezabili, okay. Takže good luck. Good luck, no. Že teď jde o to, Slavo, že ty borci... Ho nás konečně neví. Tak řekněme. Vidíš, odbíhaj. Jeden tam, druhý prava, tam. A tvoje levá, spawn jeho. OK, hej, to ne, jen půjdu ze zadu. Střed, jde střed, jde střed, jde střed. Jde tvojí pravou jeho spawn. Jeho pravá jeho spawn. Je prostředek smoke, prostředek smoke. Secure je point, mám pocit. No. I v tom smoku ve prostřed. Do prda, já jsem ho viděl. Ale čekal jsem, že tady je tady v tom house, jo? Okej, počkej. Na tvý levý slavu. Nice. Stačí, že jedno vystřelí a potom budete mlátit tady. Jsem jako jediný vážně nedal vůle. Jseš fakt na píču, hráči. Máte tam tým? Dal si tam sténu. Kurva! On tam na mě celou dobu čeká, ty vole. Slavo, přepnul si... Hej, Slavo mohl si padat ke mně, ale okej. Já myslím, že tě zabili. Sténu, Slavo si přepnul. Jo. Já tam neproběhnu. No, to jsou tři tapeci prostě. Nic, tahle hra stojí za hovno. A to mrdáme, ne, Slavo? Ale dám ještě jednu a pak jdu vyvenčit psíka, tak jde tadyž tak jednu bez země. OK. Já on toto prostě nemůžeš vykopnout na zahradu? Já bydlím v bytovce, v paneláku. Hoď do koupele, ne? Mně až pak přijde máma, taky musím dělat večery, takže. Tady jsou dva týmy. To je strašný, kámo. Já jsem za to rád, že neumím vařit. No, jako je to blbý, když jsem na tý hotel obsah, no, co se děje. Teď tady jsou dva týmy nad už. Nad tebou. Jak se počkám, muzeum. Koba, budeš vařit na chatě. Ale já bych chtěl vařit s tím, s Jacobem. Hm? Snídaně. Mě pěkně, wow, mě pěkně, kámo. Pěkně. Zbudíš mě pěkně snídaní do postele. Jo, to určitě. No, samozřejmě, ze zhora si mě sundej. Jo, on je hardbeat, aha, tak to jo. Hele, tak tady je to jasný tím, že jsme prohráli kvůli tomu, že jsme minulou vyhráli, tady jsme ano, prostě neměli šanci. No, tak prostě ego up, že jo, kámo, jsme podcenili situaci. Jo. A jako byl pěkně. Do tý kocovince ráno stanu a pěkně snídaní hned budu mít, jo? Snídaní? Možná ti hodím kam na ksicht. já jestli by mi bylo špatně a chlastal bych taky, tak já bych ti podal talíř, na který bych ti nazvracel a dej si. Takhle bych ti byl krásnou snídaní až do postele. Ale kámo, to by se zdivil, jakým způsobem by vyletěl z tý postele, tyhle. Žádná teplá ta snídaní. Drž mi teplý, jak se je to, fresh zvratky. Kámo, ty za to, kámo, dáš Mailand za fresh věci, kámo. Však jo. A vy jste takový domácí, poctivý. Ohoš, dneska se hraje semifinále Ligy mistrů, to jsem mrk. Grupa hraje. Ježíš. Hraje... Hej, kámo. Lipsko proti PSG. A Bayern nehraje kdy? Bayern hraje zítra. Fandíš Bayernu? No, já jako jedinej jsem všem říkal, co si vsázeli na to, na Barcu, ať to nedělej. Zajímavý, já bych jako fanoušek Barcelony si na Barcu nevsadil, ty vole. Já taky ne. Protože nikdy vím, jim to nepadne, nikdy jim to tak nějak nevyšlo. Jo.
Ty vole, já zabiju 3 tou pistolkou a pak se nechám... Kámo, ta pistolka je úplně nejlepší, kámo. Kámo, už tu pistolkou, pardon. Já a ne, tahle... fakt rád. A ta je fakt dobrá, že jo, na ty 3, co dává ty jediná pistolka, je. Která dává 3 náboje, kámo, za sebou. Jediná, která má boost. No 3 dává, no. Ne, že je no. Víc nezbraní, asi. Je, není, já myslím, že tohle je jediná. Musíš na to mít perky. Právě že ne. Žádný perk a žádná upravená ta hlava. Hele, tak kapitáne, vybírej. Tak tu hru, když jsem vyhrál, jsem vybral dobře. A tak půjdem no. Stejnou taktiku. Jo, to asi... Tu hru, kterou jsme vyhráli, jsme pak spadli z gulagu. OK, takže musíme úplně stejně, jasný? Jo. Takže najít černou kartu, přeletět vrtníkem půlku mapy, chcípnout. Přesně. Spadnout, vzít náhodný loadout a vyhrát. A mě ještě skóre, jo? No jasný, kámo, to zas ne, abych to nějak prohodil. A stejný počet teammateů. Který přežíme. Ne, hej, kámo, třeba to. Třeba pokaždý, když máme blbou hru, kámo, tak to nejvíc stahám. Mám prostě nejvíc skillů a damage. A teď tu okarkulce. No a když se, no a teďka prostě jako to. Teď tu okarkulce, co je hovado. A když se jede výherní ta hra, kámo, tak mám prostě nejméně ze všeho, že jo. Ty va, kdo už má ty UAV, kurva. No, ne. Ne, my ne. Wow. Ten Vojtěchu, to bych si fakt bez tebe nevšiml. To je čtyřka. Jak můžeš udělat to, že ta C4 ti to hnedka bouchne, co to dáš? Můžu to hned odpálit. Kdo no, jak jsem to seká, tak většinou toto. Ale mu to je raketomet, mně to přijde momentálně asi trošku vůrf, takže... Tady mám raketu, mám 2 rakety na hey guys, půjdem tam, nebo kam chcete jít? Nevím, zkuste sehnat to heslo. A no, to myslím, že musíš... To nemůžu, to potřebuješ kartu, kámo. Ne, potřebuješ telefon. No a vlastně. No nic, hej, jdem tam a pak tam, jo. Hele, Slavo je kapitán. OK, promiň, Slavo, řekni to teďka za mě. Předávám všechno Kubovi, všechny pravovoce Kubovi. Ty kra... Takže příští hru vybírám, muži. Ne, jenom na tuhle hru. Ne. Že jak na tuhle hru? Na tuhle hru teďka to máš. Právě že ne, teďka to závisí všechno na mě, až já předám někomu zase štafetu, tak teprve až potom. Aha, kámo. Tohle to platí jenom na tuhle hru. To je pěkný zmrdí, abyste věděli. Jem. Já beru máš tady skarku se skoupem. Dej to sem, vemu, kde jsou. Kdo jsi to hodil? Co? Já tě dám tady? Já jsem se ptal. Nemá ty vole armory? Nemáte někdo zbraně do arka? Zbraně do arka? No jako... Mm-hmm. Jo, přesně tam, tak. Zkusil jsem tam narvat Glock, ale nelíbilo se to tý zbraně. Jo, vado. Hej, hoši, tamhle je to vylutím, jo? Jo, vado. Mám tu bacha, jo, hej. Pouštěj nahned. Mám pouštět? Tak okay. Jo. Očím, jak se to vedle nás rozsvítí, jak vánoční stromeček. Ty pičo. Já bych to asi otočil, co vy na to? Jo, já bych to taky otočil. Sere, na to jdem do piče. Ne, hovno kámo, jdem sem. Jebe, ne? A nemáme už hodo? Hele, storage tam je úplně čistý, hoši. Jdem, jdem. A nechce se mi počítat, máme už na loadout nebo? Jo, kámo, jenom aby jsme to třeba, aby jsme věděli, že nemáme. Hej, kde jsi se, jo. Dobrý. Já se tam bloknul o svodidlo a já se ho nevšiml. Já bych se smál, kdyby tady už měli borci ghosty. Aha, hej, jako hoši, jakože díky za info, že jsme se stěhovali někam. Ale my jsme to říkali, že to točíme. Jsem říkal, že jenom storyčka. A ještě jsme to označili, jo. Promiň.
Omlouvám. Sleduj taky trochu team chat, víte, musíš poslouchat. Víš, ten se na tom nejvíc to, on je vedoucí našeho týmu. Ale jo, tak to, no, já jsem si říkal, že mi na tom něco nehraje. My jsme to tak, takzvaně vedli. Týmově. Prostě jsme ho svrhli, jako velitele. Nech to bejt. Ty vole, 30. Já ti říkám ti, nech to bejt. To si dě- kde to je do prdě? Ty na druhý straně, kámo. Běž. Nech to bejt. To je moje. Já zase se netrefíš, kámo. Já bych si nehádáte jak. Kámo, říkám, že takový sprinty jsme ještě nikdy v životě nezavili. No. Já to těba chcí premole, protože nás někdo zazadil ke mně. To nemůže koupit loadout. To ne. Já nemám peníze. Jo, jenom 12 tisíc totiž. Tak mi označte obchod, to tam běž. To se líbí, jak řek jenom to jenom. No. Ej, ale ten je na hovno, ten je pěkně otevřený, tohle. Může mít na letiště. Poši, dáte mi někdo teda náboj do ARka, prosím? Nemám. To, Martine, ty jsi tak hezky vedle mě. To neběží za mil, takže máš smil. Jo. Dík. A ten někdo UAVčko? Ne. Nope. No, vyplácali jsme poslední, první. Když jsme vůbec jediný. Nějaký, no. No, bojíš, že se to tady nelíbí. Ty mě taky nehraju s tebou. Sakra přijala máma. Ale už je náboje. Čau. Čau. Tady už někdo si loto bral, protože tady jsou poházený zbraní. No vidíš, tak my si vezmu taky. Nabídnem si takzvaně. Kde máš ten store? Jo, no to je na parkovišti. To asi nejhorší store ve celé hře tohleto. No jo, kámo. Ty vole, a zrovna někdo. Enemy over head. A ještě beru strike. Já jsem selektý čarodějnice, ty vole. Hej, tak hodíte někdo tam ten? Jo, já to akorát hraju ne jako Martin, který to hodil předtím krásně pod to a padlo nám to na tu střih. Děláte si ko... Tony, o čem to mluvíš? Já jsem nikdy neházel drop, který spadl na střechu. Ne? Ne, ten spadl sám od sebe. Jo, on tam spadnul sám od sebe, takhle to krátně. Jo, šel kam? Hej, guys, kam? Jdem na střechu, ne? Máme čas, teď no, není to v zóně, jdeme do zóny. Šel bych tam. Já bych šel do zóny, teda, no. OK. Hej, Martin, 63 metrů od nás. Co? Ne, nic, jakože seš toho daleko. Jo, jsem si řekl, že nějaký člověk. Takže ty nejsi člověk, jo, tím chci říct, nebo co, Martin? Nejsem, prosím. Nic? Sorry, že jsem musel dozvědět takhle, ale nejsem. Já jsem ti zkazal naděje trošičku. No. Škoda. Tady nahoru. Myslíš, že tady kolem někdo, tady... Vážně máme loadout sebe. Děláte si prdel. A tady je žebřík. Hej, další, jdem. No já bych opět nechodil uprostřed křižovatky. Jo. Ale já bych to zahrál na smrde, já mám strike, takže ho tam pošlu, když tak, když tam někdo půjde. A vši hlídáte záda? Někdo? Ne. Strašně moc. Vidím hovno. Nečekaně. Stojí přede mnou. Hej, wow. Koukejte tam. Já tam pošlu, když tak ten. Strike. V pohodě, teďka nemusíš. Až si Martin řekne, tak nahned. Jak máme daleko zónu? A pohoda. Jako nikoho nevidím, bože, že by se k tomu se držel. Ale, jo, jde tam, jde tam. Dělej, posílej. Tak já jsem čekal, aby ho snoval, vy jste mi to vyžrali. Nepromiň, já jsme hladoví. Kurví, to mi taktiky. Ale já můžu si odcházet, já jsem se ležel. Já prostě, že ještě vidím to headko a říkám, ne, budu hodný na toho neho, nechám ho ten klahatým strikem, vole. Ano, bum. Já to nebyl hráč.
Až 19 sekund zóna, jo, jenom pojede. Aha. Já koukám ještě vzáda. Ještě pro ten loadout, nebo na to... Ty vole, abych si tam zašel, fakt, jo? No já ne. Asi 10 sekund, starom na to, starom na to. Pošti mu off. Ty vole, kámo, tak to jsme měli brát, ale. Hej, jdem sem, tam je jeden tapec. A zbytek má ghosta. Nikdy nevíš. A mají taky buff. Máte ghosta, boys? Já ne. Nemám. Jde k tomu jednomu, pojď. Joha. Martina. Dostávám od jeho kamarádu. Jo, na střeše, za... na tom jiném baráku. Jsem rád, že jsem tam byl jako první. A že ty týpci neměli ghosta. Vůbec. Máte aspoň toho jednoho? Jeden downed. Nice. Dal si ten to, nebo si umřel? Tři metry, nad náma. Jsem dead, jsem dead. Dead, team wipe. Tady jsou. Kde? Označení jsou. Máte tam sebe? No. Dávám prachy, jo. To ne. Co? Mám vzít tenhle ten ten? Můžeš mě oživit, nebo ne? Nemůžeš. Nemůžu, nemám. Ej kámo, tady jsem ti dal prachy. 1600. Jo. Tak furt ne. A zmíme. Jo, čekaj, ti dám. Tak mi chybí stejně 2 kila. No, čekaj, ti dám. Já ti dám, vole. 4 to ne, ale dobrý. Kde to ne, vole? Zama. No. Když tak tamhle máš tu, legendary chestu. Kde? Tak kdyby nestačilo. Vozačil jsem to za ně. Máš... Kde je slovo loot? Píči. A spíš jako můžeš něco oživit třeba, to ne. Mně chybí 200. Když máš 4300 do píči! Jo, aha. Já myslím, že to furt... Jsem zvyklý na sola, že to stojí 4,5 BTV, jo? Já vím. Sole. Já to zdechnu. No, ale ho nikoho nevidím. Já to zdechnu. Ale mě oživ. A podobně. Padej si na to zelený slávo, jo, až tam legendár. Já jsem chtěl si jenom svůj loot teda spíš. Hej, počkej, hoši, nevím. Já na chvilku to přeruším ten. Oček. Vidím typka. No, vzadu. Kde? Vzadu. Fialová. Jo, vidím, vidím. Čau. Čau. Hoši, tady temnota, hoši. Aha. Co tam bylo za zbraně? Slavo. To je AKčko. Fialový. Co jsi ty? Já jsem to klekl. Já jsem z toho klekl. Můžem vzít tady ten deep, hoši. Hej, hoši, budu řvat. ADO! Hoši, můžem vzít tady ten deep a kryt se jakoby... Je, otevří, mám je! Za horizontem. A já můžu koupit tu jevíčko. Op. Já nemám náboje ani boys. Kurva, přijde. Hej! Odkud? Před náma na kopci. Jo. Pošť. Pošťím UAV. Borec hit. Na stole myslím, že... Hej, dávej bacha, Martin. Vím. Ne. Kde jsou? Tam vylez hlavou. Taky by mě zajímal, to je jedno, hej. Wow.
Tady dole týpek jsem viděl. Nebo to byl stín. Musím se to nějak vymyslet. Armor. Musím jít trochu víc zleva asi. Block. Musím se do zóny. Ten vlak využijeme jako krytí. Dan. No, to nám úplně moc nějak pokryje. To je další. Můžeme teoreticky naskočit do něj. Máme to jako krytí. Já jdu. Přede mnou. Jak mě může takhle rychle sejmout? Já se k tobě nedostanu. What? Jo, týpek jde prostě jenom spray. Já to vidím. Já vám to držím. Jo, on to drží. Jsem dead. On to drží, kámo. Kolik to má nábojů? Asi 200. Gulag. Mě zajímá deadcam. Ukážu mu to deadcam. Odkuď? Já, sorry hoši. Pojde. Pojde, hele, to jde podle plánu, jo, musíme chcípnout, teďka všichni vyhrát. Já už jsem tam jednou byl. Já už najednou, teda. No, to já jsem nebyl vyměnil se takovou. Ale minule, ty jsi se vyměnil s kůlem. Ano. Já mám důležit kůle. Hele, ještě 14 teřin a... To je na spawnu, jde střed, dele, vlevo. Střed, pravo. Jen napravo. Napravo máš. Napravo, střed, le... Já to jebu. Já jenom prostě ty nože s tím neumím. Nože jsou nejlepší, ty vole. Ne, nejsou. Ještě kámo, teďka si to konečně vyříkáme, Martina. Ale bož, já vemu toho psíka ven, mezi tím s tím nějak dohrát. Při nejhorší. Půjdu dělat večeře. To zatím není. Guys, opět myslel ho internet. Já jsem říkal, že jenom ještě pár minutek. Jo, že asi končím, jo, opět. Někdo mi vypnul internet. Tak já to taky konečně půjdu sám večeři. Dáme pauzu. OK, tak čau. Jsem jako sám. Děkuji, že se dali stream, mějte se a čus.